Salim Hebouse, Salem. Salimku, 2-0 nad Motorletem, tvůj bývalý klub, jsme porazili. Jak jsi viděl tenhle ten zápas, který pro nás skončil třetí výhrou? Ve tří zápasů. Já myslím, že dobrý, ne? Tak jsme vyhráli s nulou. Jirka opět po výborném zákroku, musím říct, že to byl excelentní zákrok, co tam předvedl, tak tu nulu udržel zaslouženě. A velká spokojenost se třema bodama. Líbil se mi úsek po druhém golu, když jsme dali na 2-0, tak bych řekl, že ten konec toho poločasu se to trošku měnilo malinko, že to vypadalo, že budeme, že to zakončíme exibičně, bohužel ty šance, které jsme si vytvořili, pěkný akce, jsme nedotáhli a pak druhou půlku jsme to trošku čekali, že tým Motorletu, vím, že trénuje vlastně každý den a to počasí k tomu, tak to napovídalo tomu, že nás budou malinko přehrávat. Ty jsi musel postavit do sestavy nováčky, vlastně poprvé v základní sestavě nastoupil i krajní obránci Martin Les a Šimon Vik. Proč a jak jsi s ním byl spokojen? Tak bylo to trošku zaviněný, malinko bylo samozřejmě zraněním, my jsme tam nějaký problémy a nemocema, že chyběl Miky a Martin Čihák. Rado vlastně taky po operaci, takže máme trošku nějaký marody, ale kluci co si musili dobře, no. Byly tam nějaký malinký kosmetický chyby, no, tak je to trošku malinko, sbírají zkušenosti, jo. Ale to, co jsem od nich chtěl, v zásadě hlavně dopředu, co splnili, škoda, že nějaká z těch akcí, které oba dva předváděli po těch křídelních jejich úprcích, že to neskončilo nějakým tím golem, no. Bylo by to pěkný, protože jako nehráli špatně na to, že tam vlastně byli od začátku takhle poprvé ty oba dva, tak myslím, že se si dostali docela dobře. Ty jsi stáhnul Tomáše Pešína za stavu 2-0 ve druhé půli. Bylo to už jakoby pocit, že ten zápas je rozhodnutý, nebo bylo to povinné střídání z hlediska jeho zdravotního stavu? Já, Tomáš, my jsme takhle byli domluvený, Tomáš o poločase si o to sám řekl, bolelo ho to, tak nemělo smysl do tohle stavu jít do nějakého rizika. No. Minulý týden to bylo trošku jiný, že po takové pauze odehrál celý utkání a dneska vedlo se 2-0, lavička připravená, kluci, takže myslím, že proč, když si řekl sám o to střídání, takže to nebylo jako, že bychom to vypouštěli nebo nějakým způsobem to chtěli jenom dohrát, no, ono to tak možná vypadalo, ale určitě tak nebylo, nebyl to žádný záměr, řekl si o to sám, Tomáš. Ty jsi dal možnost dalším nahradníkům, vystřídal si plný počet hráčů, máš to dobrý pocit a můžeš i vypustit na hřiště další kluky z lavičky, který určitě tím výkonem jsou na úrovni těch v základní sestavě? No, to mám takový pocit, že teď jsme vlastně hráli s juniorkou Dukly, nebyl to špatný výkon od některých, tak jsme se jako ustěli i z těch tréninků, mám pocit, že nemám problém tam kohokoliv z těch kluků, kteří jsou na lavičce, pustit do zápasu. Asi jako problém žádný nemám. Já věřím každému, koho dám na hřiště a myslím, že to odvádějí docela kluci, jo, že když tam třeba nejsou někdy nějaký úplně ta výkonnost, já nevím, třeba polio, pišty, ale je tam ta bojovnost, nasazení a Ta parta je táhne k tomu, že ty výsledky jsou takové, jaký jsou. Sajmku, jsme nadšený ze startu. Tři zápasů, tři vítězství. Přáli bychom si, abyste to vydrželi co nejdýl. Je to krásný nedostat gól a třikrát vyhrát a čeká nás týka doma Bráník. To bude těžký zápas, nepodcenit zápas doma určitě s nováčkem za takového našeho tady euforického vstupu do soutěže. Mám pravdu? No, tak s Bráníkem loni jsme se vlastně utkali, jo, v té bitvě o ten pohár, o to finále. Oni nás trošku načapali, sice jsme byli v tom utkání lepší, ale oni mají velmi dobrý tým, jako to určitě nelze podceňovat, mají tam jako pár individualit a musíme se na ně dobře připravit, protože uvidíme, jaký bude počasí, doufám, že už přestanou tyhle ty šílenosti tady, co tady jsou a už se ochladí a bude nám to sedět, no, tak když by to bylo takhle dál a prodloužili jsme si tu sérii i Jirkovi udržet tu nulu, tak bychom asi byli všichni spokojení a dělali bychom si dál radost a to, říkám, kluci udělali dobrou partu a je to viděli na tom hřišti, protože zaskočí jeden za druhýho a já myslím, že můžeme být všichni tady spokojení zatím. No. Salim, máme Jirku rádi, s Braníkem bereme i 5-4.
Držíme palce a budeme se těšit. Jo, díky. No. Já beru taky těch 5-4, ale nevím, Mirka, jak by se tvářil. Ale tak já nevím, uvidíme. No. Tak jako dám 3 zápasy, 9 bodů a myslím, že spokojenost, že nedostaneme ani gol, tak to s tím jsem fakt nepočítal. To musím říct, že to je nadmíru. To ještě při té konstelaci, že ty hráče musíme točit nějakým způsobem, tak to je opravdu zatím dobrý počin. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Děkujeme. Díky. Mějte se krásně. Naschle. Naschle.